team might pull it out as a special kind of pick. Yeah, absolutely. Chitan was willing to pick that up in the AD carry position, or the traditional marksman role, I guess. Really good poke. And Kaboom as a lineup, if they do get Baron, are able to exploit the siege in lanes very well. That's something that Sneaky probably not used to, just get it off the board. And I like seeing Cloud9 adapt to that big different style of play immediately and get it off the table. North America had a tragically difficult time against Heimerdinger in the bottom lane during Rift Rivals, and making sure they don't have to play against something tricky like that, I think their heads are in the right place. It's Akali, it's Kindred, the last couple of bans, as Cloud9 will first pick the Kai'Sa. Yeah, absolutely. I mean, get rid of some of Vlabber's more aggressive picks, but Cloud9 just need to come in with a team fighting slow tempo comp. I think that if you just build the game time up, as Mark was saying on the desk, you know, get the rookies used to this stage and just slowly play your way in, you are more skillful. You come into this lineup, you are the heavy favorites. There needs to be a good early game for Kaboom to latch onto. They need to be able to take over that top side of the map, start knocking down turrets for them to have success. Well, if you want to take over the top lane, you're talking about heavies. They're bringing in the big guns. It's Urgot for Xantinz. Three picks on this during his play in summer. 100% win rate on the champion, especially for a team like Kaboom that likes to control Rift Heralds and have that top side of the map. This could be big. And this is something that I was expecting to see as well. The Lucian pick up immediately for their AD carry. Chitan is aggressive. That's all I'm going to say. I mean, this guy, his support pretty much just picks save Chitan champions. You know, big Tahm Kench, big Braum player, because he's willing to fly into the back line, will look to be super aggressive. And I think that this is a lane that now Sneaky has to be aware of. And on the opposite side, Cloud9 now with their second pick. You first pick the champion for your long-standing veteran, but now your second pick goes over to the guy, one of those rookies, one of those newer players that Aatrox picked up for Licorice, the man who has been the rock for this team throughout this split. Cloud9 utilized a 10-man roster, swapping players in and out from the main roster and the academy, Licorice being the exception to that rule, never got replaced by his academy counterpart, has helped carry this team through rough times, and putting him on something like the Aatrox will enable him to make some plays. Yeah, it certainly should, and I mean, just has such a solid early game, now has been buffed to have some more late game power on the current patch. So I think that, you know, that's a very smart pickup. I think that Cloud9 right now are just trying to secure some strong lanes. Kai'Sa, not necessarily the strongest laner, so they do need somewhere for this Xin Zhao to be able to play around. Xin Zhao locked in for the jungle of Cloud9. The response from Kaboom, picking up the Olaf in the jungle, another strong early jungler, does well having those pushing lanes. And I was actually chatting to Vettius off camera earlier, and I said, what do you think that the jungle meta is going to be? You know, are we going to see Gragas, Sejuani? Because a lot of these teams are now starting to pick up Xin Zhao. Lee Sin seeing a resurgence. Olaf, another one of those picks that has very good early game clear. And I think that the fact that we're seeing Vlabber take Xin Zhao means that his invade is going to be so strong. If he is able to get a pushing lane for Jensen, get into that top side of the jungle, he could really give this Olaf some problems. And I applauded Cloud9 earlier for banning out the Vel'Koz, keeping that away from Chitan, disabling the ability to play that strategy for Kaboom. And right now, I like what we're seeing from Kaboom going into the second part of the bans. They're saying, we know Vlabber is the aggro jungler. We know he likes to flash in like Reaper was talking about. Let's stop Jensen's ability to support that as well. Ban out the Galio. Keep that off the table. Yeah, I'd expect maybe a Zillion ban to come through here as well. Just continue that oppressive style. They've already got their damage threats on this lineup. They don't necessarily need one in the mid lane. Jensen still has Orianna potentially, so maybe not a pick that they're going to look to take away. But this Cloud9 lineup, when they do have avenues to play through, look good. The problem is that when the mid game slows down, when they have to make those tricky decisions around their macro play, around their Baron setup, it doesn't necessarily look all that clean. And whilst that's not an area that I expect Kaboom to be able to punish them, they are a very good Baron team themselves. Now, one thing I want to point out here that is probably, well, if nothing else, it's interesting. Cloud9 banned out Braum, final ban of the draft. That is easily Zazel's most played champion. 11 plays on the Braum, but they're picking up the fact that Kaboom probably wanted to grab that as their first pick in the second half here. They keep that away from them instead. Both players are going to have to go on to something else, and for the side of Kaboom, it's going to be the Pyke. Yeah, and I think it's just because Lucian Braum is such a potent lane. It's so strong. If you're going to look to play through a bottom lane, you probably couldn't ask for something better than a Lucian Braum, maybe a Zaya Rakan, something around those lines. Pyke makes a lot of sense, just such a strong champion on the current patch. I mean,
Pyke's a playmaker. He has a lot of kill potential at level 6. Lucian's very strong. We already talked about how aggressive Chitan is. And you mentioned how Kai'Sa isn't exactly this dominant laner. If this Kaboom bottom lane could really go off, they can find the spark that starts the fire. These are two champions that roll one hell of a snowball. Yeah, it certainly does. And I mean, especially if the Leona's picked up here, that will only go further to kind of perpetuate this. Both of these bottom lanes, these supports, are so good at going forward. They're both pretty crappy at going backwards, appealing to their AD carry, to be honest. So I think that we will now see some fireworks around that bottom lane, especially with Arise, especially with a Xin Zhao on the Cloud9 lineup. You can isolate Licorice. He's going to be fine in the 1v1 and really play around sneaky here if you want to. Rise picked up also means you've got a lot of roam, rotation, collapse, cutoff possibility with that ultimate coming into play. As Kaboom has one more champion to pick up. They were hovering the Zillion there for a moment, thinking about that one, but decide they want a bit more firepower instead. They go for a big AoE monster in the form of the Victor. I mean, just fantastic scaling coming out of Victor. He was buffed. His augmentations are now cheaper as you go through the game, so still look for Jinketo to be able to pick those up. Not a great early game laner. I think that, you know, 2 second snare coming through from Ryze means that, you know, the cleanse pickup is going to have to be there. This is an area now where Cloud9 can look towards Jensen, can look towards Blabber in the early game. But as that lane progresses, Victor has legitimate one-shot potential against 80 carries that have, you know, sub 500 range. And Kai'Sa really does have to get all up she in your grill face to be able to be effective in these team fights. So Sneaky gonna have to play on that edge of, you know, aggressive enough to be able to take over, but not so aggressive that he gets double lift, like just one shot Victor in the face. We try to forget about that one over here. We try to delete that memory over here on this side of the world. We don't want to remember that. But one thing that I'm looking at going into this game, for those of you who weren't here for our check-in earlier on in the analyst desk, Spawn has the very fun fact of reminding all of us, how many kills was it that Kaboom showed us on their last international game? 75. Yeah, it was an interesting game. There was a top lane Rammus and triple AD carry on the other team, so, you know, potentially counterpicked. Of course, that game wasn't for anything, but the impressive games before that was the ability to fight back versus the Direwolf. So I think that this is a lineup that has shown great grit and determination, and they have been very successful domestically until they got into best of fives, where they have gone 3-2 in both of their finals. So this Kaboom lineup, if they start well, I actually have a lot of faith in to be able to make it through this play-in stage. And going up against Cloud9, a team that, as we saw earlier, some of the discussion about this team was how they had such a rough early start to their summer split. Things were going bad. They were dead last week 4, week 5 of summer split. They turn it around. They go on a massive win streak in a best-of-one environment. They know how to play those games as well. And because both of these compositions feel so similar, strong early game junglers, scrappy top laners, bot lane supports that just want to go in, there's some explosive potential in this game. Yeah, there certainly is. And I think the other thing you do have to point out for both of these lineups is how well coached they are. Reaper, coach of the split in North America, had the faith of the organization behind him, now repaid it, as you said, with that 8-game win streak. But also on the side of Kaboom, you have Hero, you know, previously Team WE, previously the Chaogu Reapers, both very good teams within the LPL ecosystem, has bought this young lineup up. And I think that they play their style of League of Legends incredibly well. And that's something that I think always comes into the conversation. When you hit big international tournaments, you only really get to see these big international tournaments twice a year with MSI and Worlds, and so often it's styles collide. And can you play to your style going up against these different ways of playing League of Legends? And all too often, you see teams try to change up what they're doing to copy what they think is a superior style, but sticking to your guns can just bring you a lot of success. Well, I actually think that's what both of these teams do really well. You know, you've got Sneaky playing things like Quinn, things like Witch. You know, you've got the Hecarim innovation in the top lane. You have that aggressive jungle position. So I think that Cloud9 certainly have their own style, even in a major region. And Kaboom, at the same time, the aggression, the control around Baron, how quickly they end games once they have picked up that objective. You have to say that they're also willing to stick to their guns and play through that strength as well. Speaking of sticking to your guns, you got to talk about the two guys on your screen right now, Chitan and Sneaky.
the comparison between these two, Sneaky being this long-standing member of Cloud9. Cloud9 has had 6 Worlds appearances in a row now. Kaboom now being the second team from the CB LoL to appear on the world stage. Well, the first team to appear a second time on the world stage, I should say instead. But both of these players are so critical to the way their teams play. Jensen trading there with Chincato in the mid lane. And talking about these two, one thing about Chincato, this guy has some solid stats. He puts up some good numbers, but his kills and assists at 15 minutes are very low. He's a passive farmer in the early game, and I want to see if Cloud9 can exploit that as Blabber decides he wants to invest some time here in the top side. Yeah, certainly did. Really nice clear out of Blabber. Double Scuttle Crab for the level 3 into the gank top lane. This should work. Let's see if he can find any sort of a summoner spell pop, if nothing else. Xantim's going to be in some trouble there, taking a lot of damage. Chain's looking to force him back, has to flash away, still loses a lot of the health. Yeah, and I think that was a little bit disrespectful from Xantim's. I think he should have just flashed at the start, tried to preserve some of that health, because now he's had to burn all the Corrupting Pot charges. That wave is going to push into his turret, and that gank, as soon as you were that far behind the Urgot, was always going to be a successful gank. So now his lane's just in a horrible position. Not to mention, he got him at level 2. He got him before he had the ability to dash away or throw Blabber back into the range of the turret. It was very well timed for him. So Xantim's is just kind of not having the best time now. 12 CS compared to 23. Of course, he has a few waiting on him there that he'll be able to farm up as Jensen will chase Chincato down towards the bottom part of the lane here. Ranger moving around, but Jensen low on mana, isn't going to be trying to pursue this fight any further. So this is a good read from Ranger. He knows that the Xin Zhao is a much better Scuttlecraft taker than him. He farms much quicker, however, on the Olaf, and once he sees the CS topside, he knows that there's a Raptor camp up, he knows that there is also Krugs up, and the bottom lane has so much priority, so the Pyke's gonna get there first. So I think that the ability to duck in, take away that camp, sure, is it the same value as a flash? Definitely not, but he's gonna have to take those small victories to be able to farm this Olaf up and, you know, become that mid-game powerhouse. And when both of your champions revolve around the early... Vážení přátelé, světový šampionát nám konečně začal, je zase ten čas v roce, přišel říjen a všichni hráči League of Legends se teď budou koukat na obrazovky svých mobilů, tabletů, notebooků, úplně všeho, co mají ve škole, v práci i doma, když zrovna lenoší. Já jsem Verimej, se mnou je tady Bronco a my vám přineseme zápas Cloud9 proti Kaboom a vlastně celý zbytek play-in stage, která proběhne tento týden, tyhle 4 dny od pondělí do čtvrtka. Cloud9 a Kaboom, pojďme asi rovnou do hry, která už nám začala. Krátké představení máme za sebou. Je to taková story, která začala v sezóně 4, o které už jste mohli určitě slyšet jak na analyst desku, tak vám o ní ještě v průběhu hry určitě něco povíme. Zatím nepadl žádný kill. Bronco, můžeš se nám taky představit, i když tebe asi tady všichni znají. No, tak já se tady po nějaké delší pauze zase objevuji. A konečně kásím s někým, kdo má méně vlasů než já, takže to je taky fajn pocit, že jo? A tak on to možná třeba má taky, jenom to nikdo neví. No tak jako, my to máme tak podobně, zrovna spájou jako. Já myslím, že ta hustota jako je tak nízká u obou, že se to dá těžko spočítat, že jo, jako. Tak či tak, samozřejmě play-in stage to je takový předkrm před tou skupinovou fází světového šampionátu. Na pozor, tady máme nějakou akci na botlane. No a Sneaky byl pulutý, dostává na sebe Ignite a tam Zeyzal ještě mlátí Titana. Ale posledních pár životů zběre oběma Maxmenům. A už je na tom je asi o něco líp.
No ale Sneaky se ještě nebyl nakoupit, on nemá teleport, vidíme, že Titan ten svůj používal už na botlane, má málo životů, takže si myslím, že teďka zapušuje tu vlnu a botlenka kabum půjde do báze. Tím pádem, co se těch nákupů týče, bude to docela podobné. Sneaky, jestli vidím dobře, stále má připravený svůj heal, takže to by mohlo pomoct, případně až přijdou ty levely 6, protože na levelu 6 je Leona hodně nebezpečný support, je tam ten Chain CC, ten crowd control, který můžeš vlastně používat po sobě a do toho máš Kaisu, která se dokáže výborně repositionovat se svojí ultimátkou. A já si myslím, že tady ty trady celkově budou prostě nejlepší, pokud dokážou teďka využít to, že enemy botlane nemá k dispozici ten heal, ten combat summoner spell a že Leona za chvíli bude mít level 6. Byť je pravda, že Titan stále má svůj flash, stejně jako jeho support Ries. To je škoda, že se nepovedlo Zajzelovi spálit flash aspoň z jednoho hráče, to by pak bylo daleko jednodušší, jak pro Zajzela trefit prostě point blank ultimátku, když jde pro Titan prolázit třeba, nebo pro Blabra pak nějaký follow-up na gank. To se ale nepovedlo a C9 botlane to bude mít o něco málo těžší, když tam ty flashy nebyly. Navíc je tam Olaf v jungli, který už má svůj šestku, má svůj Ragnarok. Oba dva jungleři teď přišli do těch momentů, kdy budou neuvěřitelně silní a kdy jakýkoliv gank bude killfred nebo instantní spálený flash od enemy lanera. No samozřejmě je potřeba hrát i okolo té vize. Okolo těch informací, jestli víš, kde se nachází soupeřící jungler, nebo nemáš tu informaci k dispozici. Samozřejmě Cloud9, tým z americké LCS, vítěz vlastně toho Gauntletu. To je asi celé, který vám je moc dobře známý, Kaboom Esports, něco málo k ním, to je brazilský šampion, který se dokázal probovat už po druhé na světový šampionát jako jediný vlastně brazilský tým, který se tady objevil znovu. A kdo si pamatuje Season 4 a jejich památný souboj s evropským týmem Alliance, který potřeboval vlastně tu jednu jedinou výhru, aby se probíval do playoff. Tým, který dokázal zahrát clean game proti týmu Najin Sword, pokud si dobře pamatuji, to tehdy bylo v té skupinové fázi. No a poté, možná to byl Najin White Shield. Myslím, že to byl White Shield. Jo, byl to Najin White Shield. Taky mi to teďka došlo, že tam byl ten štítek. No a nakonec tedy z té skupinové fáze nepostoupil, což byla velká tragédia, pozor na botlane, Zayzel netrefil ultimátku. A byl to právě Kaboom, kteří se zajistili tím upsetem o to, že Alliance nepostoupili. A pak třeba High, který tehdy hrál právě v Cloud9, no. A byl to ten tým Cloud9, který ten poslední zápas zvítězil proti Najin White Shield a tím vlastně úplně zabránil Alliance postupu, který říkal, že prostě Alliance to běmili tu hru a že to, že Cloud9 potom zvítězili, byla vlastně taková odplata, že to bylo za Kaboom a za jejich Miracle. Tehdy to byl zázrak, že jo, že vyhráli tu hru. Když dáš jakoby clean sweep korejskému nebo clean game korejskému týmu a pak máš hrát proti Wildcard regionu, když v té době to byl asi první z těch větších upsetů od Wildcard týmu, když se víme, že pak jsme měli třeba vlastně teďka už M19, bývalou sestavu třeba ruského týmu, která dokonce postoupila ze základní části, dokonce ve skupině, kde byl korejský tým. Takže ono se moc nepočítalo, že by prostě Alliance ten zápas mohli prohrát a ten jejich draft nebyl v té době úplně ideální a to už samozřejmě Season 4, to jsou 4 roky zpátky. Samozřejmě my už jsme takový pamětníci tady. Já osobně třeba pamatuju dokonce i Season 1 světový šampionát, na nějaký zápasy bych se možná ještě vzpomenul, že jsem to nedá sledovat a nějaká 360 kvalita, že ti si člověk říkal, to je fakt dobrý, jako dobrý přenos. Dneska, když máš něco sledovat na 360, tak by se z toho zbláznil, že se to nedá sledovat. Takže a jsou vlastně i hráči třeba na světovém šampionátu teďka, respektive Doublelift a Solas, kteří byli na Season 1 World Championshipu, takže to jsou opravdu hráči, kteří už hrají League of Legends přes 8 let. A když se víme, že jeden z nich hraje za tým Liquid, druhý hraje za tým Fnatic, což je nejlepší evropský, nejlepší americký tým, to je jako klobouk dolů, protože to je něco úplně neuvěřitelného ve světě e-sportu. No a hlavně v League of Legends, samozřejmě v Counter-Strike jsou nějací hráči, kteří hrají velice dlouho. Snaha získání First Bloodu, nebo aspoň deny. Velké vlny creepů pro Zantina na top lane, která je samozřejmě vytradovaná za Mountain Drakea od Kaboom, od jejich junglera rangera. A tohle bude Zantina bolet. Já si myslím, že on teďka nemůže dát teleport. Nevím, jestli ho používal předtím, jestli ho nemá na cooldownu. On samozřejmě má spellbook, ale myslím si, že teleport od Zantina už byl použitý, takže on musí teďka pěšky na top lane. A z Licorice tady dostane strašně moc poškození do té věže. To je velký útok na First Brick Goldy. No a zatím mně se líbí, jak to C9 hrají. Ano, ztratil Mountain Drake, že Mountain Drake to je taková investice do budoucna. A C9 úplně, jakoby nechtějí ten zápas protahovat s pickem jako je Xinzo.
prostě chtějí hrát agresivně, mají tam do toho i tu launu, oni jakoby chtějí v early games získat nějakou tu advantage, first break a top lane pro Aatroxe, velice dobrá práce, navíc 33 CS ahead pro Likoryše, zatím, i když je to plane stage, tak je to nováček, co se světových šampionátů týče, víceméně odehrál první dva splity v LCS, spring split nebyl úplně ideální, summer splitu si myslím, že podával o dost lepší výkony a celkově prokázal, že opravdu ten jeho potenciál být světovým hráčem tam je. No a to Unflare na bottom lane, instantní first blood potom, co byla trefená ultimátka od Leony pro Sneakyho, který se vzal skrz W s nakoupeným BF Swordem a přesně o to, o čem jsme se bavili. Support týmu Kabum neměl žádnou šanci flashnout. A to je jeden z těch důvodů, proč se Leona bere tady jako ten counterpick do Pyka, protože ona má to čin CC, že Pyke nestíne zareagovat se svým Ečkem, nestíne odskočit do bezpečí. Sledujte ještě jednou pro Zizla, jak je to jednoduchá práce, prostě přitáhne se dopředu, dá tam to Qčko na stun, okamžitě kástí ultimátku a to je chain CC, na které prostě nemáš odpověď. Jako ten support, pokud nemáš cleanse, prostě nesmí se nechat trefit. Už jenom tím Zenith Bladem, v tu chvíli seš trefený Zenith Bladem, ten all-in přijde. A i Kai'Sa, když tam s tou Leonou vlastně stekuješ tu pasivku, tak dá solidní execute na tebe. A dal jenom W, sneaky. Nic jiného nepotřeboval. Všechen damage, který byl potřeba, tak měla Leona. Všechny spely, Ignite, Aftershock. A tohle víceméně se může opakovat zas a zas na té botlane. Ono, Pyke vlastně dostal nějaké buffy v tom posledním patchi, pokud se nemýlím, jsme na patchi 8.19, že to byl teďka ten poslední patch, ten vlastně Wards patch dělaný, jestli už by měl být dokonce i na tu play-in stage, vzhledem k tomu, že jako byl Wards patch, tak typu, že bude po celou dobu šampionátu. A tam právě Pyke dostal buff, dostal vlastně zvýšení damage na ultimátku a ten execute o 50 na prvním ranku, vlastně na tom levelu 6. Ona celkově jeho ultimátka neskýluje vlastně s těma rankama, to snižuje jenom cooldown, ale s levelama, který má tvůj hrdina. Takže pro supporta je to vlastně docela dost, jako když se mi, že to máš 50 true damage na ten execute, tak to dokáže udělat docela paseku v těch teamfightech. Ale je to support, který má prostě ty counterpicky, jako například ta Leona. No a víme, že Leona je opravdu hrdina, který dokáže najet hodně velký snowball. Do toho máš Aatroxe, to je to samý, taky velice výborně snowballující hrdina. V jungli Xinzao to je neskutečně agresivní pick, který se zase tak často nebojuje na té kompetitivní scéně, protože pokud se s tímhle pickem dostaneš behind, tak již téměř není jakoby cesty zpět do toho zápasu. Ty nebudeš tanky, nebudeš mít damage, no a to může být obrovský problém. Samozřejmě Olaf také není úplně nějaký scaling do late game, ale je to hrdina, který má solidní mid game, tam je dost tanky, zároveň má hodně poškození. A teďka můžeme sledovat, že Titan by hodně chtěl tu botlane Taretu, ale nebyl si úplně jistý, jak daleko se nachází Sneaky a Taret pro Sinan stále žije. A já si myslím, že brzo vzhledem k tomu, že mají dva teleporty, může i přijít nějaká rotace do té botlane, že prostě se pokusí zabít botlinku Kabum. Na to tam už teďka čeká Olaf. Ale netrefený stun a Solar Flare musí být vyflashovaný defenzivně od Rieva. O, to bylo. Teď se Riev hodně lekl na to, že tam jeho jungler byl, soupeřící nebyl dispozice a pozor Blaber na midlane. No, Blaber flashuje in a pálí flash z Viktora. Dost na to, aby pomohl Jensenovi v pressure na midlane, zároveň přichází cast na Riev z Heralda a Viktor už nemá jak zrušit. Tady tenhle ten, toho Brouka, tu Shelly, která načaržuje turret a beru další věž. A nakonec tedy to přišlo na midlane. Ten tlak, to využití toho Heralda, získání midlane Tarety, což z těch tier jedniček je všeobecně ta nejcennější, protože vám otvírá vlastně tu mapu, otvírá vám cestu do soupeřící jungle, můžete si zapušovat tu midlane vlnu, pak se vytáhnout do soupeřící jungle, položit tam tu vizi a dělat vlastně ty akce, někdy jinde po mapě. Víte, Zeizel, takhle se to prostě hraje tady ten matchup. No. Tady se Riev trošku zabil a Titan ještě bude mít dost práce s tím, aby ale utekl. To je přesně to, co Leona chce udělat. Ty vidíš, že Pyke natáhuje hook, stoupni si před sebou Marksmana. Tam není šance, že bys prostě trefil tu Kai'Su. A když je ten Pyke hookne, tak vlastně OK, tak já mám free Qčko a pak se ještě můžu přitáhnout tím Zenith Bladem. Tady se vlastně dostal. Ještě navíc za toho Pyka nedostal ten stun a cestě IKáčka, úplně jednoduchá práce. A navíc Leona není jakoby těžká na zahrání v tom matchupu. Ještě jednou sledujeme, výborná práce, on přesně ví, jak to chce hrát. On vidí, že se Riev vytahuje dopředu, prostě stoupne se před Sneakyho. Free stun, Zenith Blade, který ho dostane do bezpečí. Sneaky si pomocí ultimátky dostane přesně zpátky na toho Pyka do toho fightu a je to jednoduchý kill a už se to stalo podruhé. Já se divím, že teď už jako botlinka Kabum přece musí tušit, že OK, tady to není linka, kterou můžeme vyhrát, pojďme se to alespoň snažit ufarmit. A ufarmit se to dá. Oni chtěli asi jít ole na ten Blade of the Wind King Power Spike, co má Lucian. Oni mají jakoby skillující pick v tom, že mají Viktora. Byť je pravda, že Lucian úplně ten skilling nemá nejlepší. Ale Viktor, to je neskutečný beast v late game, ale jakože fakt hodně velký. A já si myslím, že vzhledem k tomu, jak ztrácí ty objektivy na té mapy, tak spíš na té botlane by se měli snažit opravdu clearovat tu waveu a kupovat čas. Proto, aby jejich midlaner prostě nabral ty itemy.
Protože Viktor v téhle fázi jednoznačně nebude tak prospěšný jako třeba za 20 minut. Ale prostě Rice teďka je silnějším hrdinou. Co se týče 1v1 určitě, co se týče teamfightu, tak si troufnu říct, že také. Hlavně i díky tomu, že do toho teamfightu se dostane rychleji s pomocí své ultimátky. No a pozor, Blaber takhle v problémech. No Blaber naflashovaný, přehozený a zabitý. A Jensen ještě musí flashnout pryč před tou ultimátkou od Viktora. Tady ještě Olin na bottom lane, kde taky sneaky utíká. Zazel tam ještě pokládá svoje ultimate a bude uknutý po druhé. A to znamená i mrtvého supporta C9 a jde from below, ukončí jeho život. No tady teďka Cloud9 se nechali dva hráče odchytit, asi úplně nečekali. Že se tam Zantim bude nacházet se tím Urgotem, minimálně Blaber to nečekal, ale poté botlinka CNN se měla prostě stáhnout. Tam bylo přečíslení na té botside ve chvíli, kdy jejich jungler byl mrtvý. Byla tam pětice hráčů Kaboom, Likoriš pušoval tu tuplame, ono ještě ani nebyl té tier 2 tarety. A tady Kaboom našli opravdu pěkné play, no jako běžnou se seberou druhého Mountain Drakea. Samozřejmě ve chvíli, když jsi team behind a bereš ty Mountain Drakey, tak to jakoby není úplně něco, co by se dokázal zúročit. Ale pokud se ten zápas protáhne, pokud Kaboom budou takhle 3000 goldů behind, tak třeba 22. minutka se může stát, že oni prostě přes Blaskon skočí do toho na šorpitu a toho na šera zabijou jako taky rychle. Takže tam máš Butterclushna, máš tam do toho Olafa, já si myslím, že Urgo taky nemá špatný damage do toho Barona Ashera, prostě dá se to sneaky sebrat, když to tak jako řekneme, taková narážka na Marksmana Cloud9, dá se to prostě na tady nějaké jako urvat, zvlášť když máš dva Mountain Drakey. Třetí tam bude Infernal Drake a to už je něco, co si jinak by pro sebe určitě chtěli získat. Tady ještě jednou Blaber, jak se nechal odchytit. On tady byl úplně sám, to je jedna chybička, kterou bych mu vytknul, že prostě solo šel čistit tu vizi. No a dostal naflashováno, Urgota v tu chvíli už tam nebylo co řešit. A tady ještě jednou sneaky, nakonec jsme Vika viděli tu akci, on se tam nechal trošku odchytit a Zazel to prostě pak odnesl za něj, ale to už je ta práce supporta. Nejspíš, kdyby se vyhnul tady tomu huku, dostane se do bezpečí, ale je pravda, že tady Rie byl hodně blízko s tím pajkem a ten huk prostě nebyl těžký na trefení. A to je důvod, proč Blaber hraje play-in stage. To jsou chyby, které se pak po zápase ještě znovu s koučem proberou a je to něco, co už pak nesmí udělat. No, kolikrát, když jako jo, seš třetí seed, pak to umístění do skupiny není úplně ideální, tak to, že hráči hrají play-in stage, jim jakoby pomůže se rozehrá v těch soutěžních zápasech. Takže vem si třeba ty celky, jako Fnatic, jako Team Liquid, prostě zvládli finále, ať už americké nebo evropské LCS, relativně v pohodě. Dá se říct, že byli jakoby jednoznačně lepším celkem, anebo překvapení, že prostě vyhráli. A teď mají hodně dlouhou tu soutěžní pauzu. Oproti tomu celky jako Cloud9 se prorvali tím Gauntletem, nebo prorvali. Jako Steenem přišli, proti TSM vyhráli 3-0. A Likoriš tady ještě byl napadený a zase tam je někdo se C9 odchycený v nepřátelské džungli. A zbytek mu možná chtěl jít na pomoc, ale a to přichýsení bylo velké. Opět na stejném místě a zase tam někdo z hráčů C9 jde solo. A tohle jsou chyby, které možná v této zápase jim projdou, ale jakmile budu hrát už i to playoff, play-in stage, pokud třeba potkají nějaký celek jako Supermassive nebo podobně, prostě nějaký z těch silnějších wildcard regionů, tak tohle jsou chyby, které přímě by mohly klidně jeden zápas stát v té BO5. Takže na to si Sina musí dát pozor, protože tohle jsou takové ty nevynucené chyby, které tady prostě hráči dělají, je to druhý kill. Je to vlastně Aatrox, který je neskutečně ahead oproti Urgotovi a i díky tomu teďka tady padne ta tareta na botlane. Vlastně je to jeden kill, je to jedna tareta, ty goldy se trošku stáhnou, už jsme vlastně na 3000, před chvíli to vlastně bylo nějakých 3,5. No a to jsou takové věci, které Kaboom dostají docela zadarmo. To určitě, ale není to zase žádná velká tragédie pro C9. A on vlastně i Reaper říkal v tom předzápasovém rozhovoru, co dělala Ovely, že jim to vlastně vyhovuje, že hrají play-in stage, že má prostě ty tři ruky hráče, Blabera, Likoriše a Zazela, když Likoriš teda hraje, jako kdyby byl world class top laner už teď. No, počkej. World class top laner, já bych třeba počkal, až bude hrát s takovým došájem, nebo já bych třeba počkal, až bude hrát proti korejským týmům. Až a tak on třeba NA hrál proti Impactovi a proti Samdejovi, že jo? Ano, jako, ale musíme si jako říct, že třeba Samdej jako upřímně podle mě hrál jako hraje líp než Likoriš. To, že jeho tým je horší, ještě neznamená, jo, že je horší hráč. Jo, jako já bych neřekl world class top laner, já bych říkám, řekl, je to ruky, který ano. Rozhodně hraje nad očekávání jako toho, jak by měl hrát nováček. Určitě. Já myslím, že dostal těch očekávání, které byly ve chvíli, kdy vlastně nahradil Impacta v C9, protože když jako nabereš nováčka, který má nahradit takového veterána jako Impact, prostě stabilního hráče, trošku bych si troufnul Impacta třeba porovnat s takovým Soazem. To jsou prostě takové ty stálice, takový ty hráči, kteří většinou
mají buď to hodně dobré zápasy, anebo průměrné zápasy, ale málo kdy se stává, že by prostě měli 0-6 a podobně, že by prohrávali solo svému celku tým. Hodně to jsou hráči, kteří už preferují ty tanky picky a prostě dělají takovou tu černou práci pro tým, což upřímně top lane v 80% případů prostě bývá, že se tam hrají ty tanky hrdinové, byť třeba v tom zápase zrovna máme Aatroxe proti Urgotovi, Aatrox je víc takový carry pick, Urgot je takový ten mix, jako docela solidní lane byly ve většině případů, ale zároveň prostě tanky hrdina do teamfightů. Okay, lepší Darius. No, jako po těch buffech si myslím, že možná nějaký Darius se uvidíme, Romane. Tak to určitě. Ty buffy na Dariusy, když už za tady tak jako na kous, tak myslím, že těch flashbacků z té sezony 5 tady bude víc. Darius, Gangplank, Mordekaiser, no. Třeba ne. A když to nezabanoval, tak to všechny týmy hrály. Mordekaiser na botlane, meta. Jo, to bylo zajímavý. A to jsme vlastně měli letos, že jo. I vlastně Soas si na starý kolena zahrál Heimerdingera a Sojina na botlane. Přestože vlastně celý život to player. A meta se mění různě. A jiná, před tímhle World's Patchem vlastně je tady spousta kontroverzních změn, jak si říkal, Darius, Pyke buff. Spousta agresivních hrdinů dostává buffy. Ano, upřímně, já třeba s tím Pyke buffem souhlasím. Já si nemyslím, že Pyke bude tak problémový. V tom zápase zatím problémový není. Jsou tam prostě ty counterpicky, jako je například ta Leona. A určitě zase jsou i jiný picky. A není jich málo, který se dají do Pyka úplně v pohodě piknout. Ale je to agresivní hrdina, který otevírá jakoby nové možnosti a nový playmaking. Víceméně tak trochu bere tu úlohu, kterou v minulosti prostě mýval Thresh, protože Thresh byť teďka dostal nějaký malý buffy, tak si stále myslím, že to nebude stačit na to, aby se tady úplně objevil. Protože bohužel pro Threshe on je hrdina, který vlastně potřebí ve frontline, ale potom nerfu na relic, že ten healing vlastně je poloviční pro range hrdiny, protože Thresh, i když má range asi tak 400, tak se počítá jako range hrdina. Tak on potřebuje i ty životy, aby byl tanky a ty mu tam teďka chybej. Jo, může hrát Aftershock, dostaneš rezistence, ale potřebuješ tomu nějaký životy a ten on prostě nemá. Pozor, tady to vypadá, že se bude fajtit od toho Drakea. Teleport od Titana, ale drak už spadl. Nebo spadl. Draka už klána on mají a tenhle ten hook není trefený a nemyslím si, že tam je další možnost. Tohle nebylo vůbec dobrý od Capu. Oni buď to měli toho Drakea pustit a zkusit třeba odchytit Jensa na top lane. A nebo prostě se měli rozhodnout, OK, jdem fatit toho Drakea a být tam včas. Tady to je takový to, že jdem tam, nejdem tam, ježiš, nevím, tak já naportím a nakonec toho nemáš nic, nic si netrainu, ani si nic navíc nenafarmil, prostě nestil nějaký superřící buff, nenapušoval alespoň jednou linku a málem ještě ztracený red buff nakonec tady přišel. Ten smite a Ranger ho získává pro sebe, ale tady Kaboom teďka mohli tady tu situaci vyřešit o něco lépe. Ale stále jsou v kontaktu v tom zápase. Jenže problém je, že teď se dostáváme do té fáze, potom kdy ta kompozice s jiným bude stát nejsilnější. To je ta 25. minuta, máš tam Triforce na Xenzalovi, máš tam dva itemy, za chvíli tam nejspíš třetí na Licorishovi, ten má taky hodně poškození, Seraph's Embrace, Morello, cooldown voty na midlane, což je super pro Ryze. Leona víceméně už nebude silnější, spíš bude upadat. To je další fáze zápasu, byť Pyke taky úplně v late gameu v teamfightech se nemyslím, že je tak silný. A akorát sneaky na té Kai'Sa se dá říct, že má hodně dobrý scaling, což prostě Kai'Sa všeobecně má. Takže to je jakoby přeskyle toho Lušna, ale já si myslím, že teďka prostě C9 chtějí udeřit, chtějí tam udělat tu vizi okolo Nashora, prostě chtějí forsovat ten objektiv, chtějí tam někoho odchytit, když tam nebude ta vize, od toho mají tu Lonu, od toho mají toho Ryze, těch možností je tam samozřejmě víc. Já myslím, že ten kol je jednoduchý, prostě rád je na 3-1 a doufat, že někdo z Kavum to pokazí a nechá se odchytit, anebo třeba solo zabít, 1v1 situaci, to asi nebude úplně stačit Licorishovi, no, ale stačí druhá rotace spelu a už tam bude nějaký kill Fred Zantini, bude muset jít zpátky a Licorish bude mít pressure na turret. Jsou všechno drobnosti, které se hrozně počítají, jeden prohnaný trade na sidelince může znamenat, že ty musíš jít recall, že soupeř pak získá vizi okolo Barona. Ty důsledky jsou... často až neuvěřitelný. Teďka Jensen by mohl být v problémech. Jestli přijede do výjistěku, ale ta Pinkvada přišla včas a flash nestačí. Jensen použije svoji pasivku a vypadá to, že se snad dostane pryč z tohohle nebezpečí. A Realm Warpem odportí pryč. A Red Buff ho nakonec upálí tak dobře, že je tam Ranger. A tady bude potrestání. Cloud9 ale přichází s re-engagem. Je tady Xin Zhao, je tady Kai'Sa, je tady Licorish. Sneaky skáče s Core Instinctem dopředu. Nakonec to stahuje zpátky a Cloud9 se spokojí s dvěma killy jako odpovědí. No, tady Sneaky mohl popřemýšlet nad tím, že by ještě šel po Rayovi, protože věděl tu informaci, že Pyke nemá flash, nebo měl by věděl si spoluhráče, a pozoraj se, úplně zbytečně Rayev nechá odchytit toho, a toho už bude úplně jistě Baron Nashora, ještě dokonce odchycení přichází na Urgota. Je tam Hailstorm. Zantini nakonec flashnul pryč, nevím, jestli Cloud9 budou chtít Barona, tady je cleanse použitý a flash. Licorish má ten svůj a neflashuje dopředu a myslím si, že tohle bude další kill pro Cloud9 a Ace.
27. minutě. Ano, a teď hráči Kavum tam běhali jeden po druhém a Sinem prostě jenom engageovali prostě jeden target za druhým se tam nechal odchytávat. A i když Zera Zizom má málo životů, tak to by vůbec nebyl problém, protože Sneaky, Licorice a Blubber mají víc než dost damage na to, aby získali tady toho barona Shora. Olaf je ještě daleko, běží ze své báze, tady to je úplně free objective a to je přesně to, o čem jsme mluvili. Prostě ta 25. minuta, byly tam ty itemy, byly to nakonec Kabum, kteří forsovali tu akci na top lane, zdrželi se tam déle, než bylo vhodno. A i ta varda, kterou tady použil Jensen, to si myslím, že je varda, kterou pak naportil Aatrox. Hlavně Jensen tady koupil relativně dost času, tady to byl dobrý flash, vyhnul se tomu hooku. Perfektní. No a v tuhle chvíli, když Jensen nakonec umírá na poslední tík Ignite s red buffem, padnou k zemi, tak tady ten vlastně ten re-engage, který přišel od C9, to využití těch teleportů, které mají, a tady to byla parádní čistka. Ani vlastně tady nebyli připraveni všichni hráči Kabum, vůbec se tam neobjevili oba solenři, to bylo prostě 3v1 a pak se stalo vlastně 3v4, protože zbytek C9 dorazil, zbytek Kabum nikoli. A byla to tady prostě jednoduchá práce. Dobrá práce, opět a tady Solar Flare, Titan musí kajtovat zpátky se zapnutým koligem, ještě tam je Kajev, co dostává spoustu poškození a C9 úplně vytlačili Kabum, zase musí jít všichni recall. A ta vlna minionů je relativně daleko, takže tady teďka, než to C9 dokáže napušovat, tak si myslím, že Kabum se dostanou zpátky z báze a doplní si ty životy a chybí tam nějaké ultimátky, respektive ta od Elony, není k dispozici. Víte, můžeme vidět, že ten Kudom se nebezpečně rychle načítá. Nějaký CDR už by tam byl pro Zeizla. No a plnutý Blubber, ale zapíná svoje účko a má dost rezistencí na range, nakonec ale stejně padne. Cloud9 ale získali věž a pořád mají ambice jít dopředu. Sneaky musí dát Killer Instinct zpátky, všichni musí utíkat před tím hrozným Urgotem a je to Zeizal, který se tam z nějakého důvodu nachází sám mezi čtyřmi hráči, když přichází až teď. No, tady teďka Blubber tam udělal tu chybičku, nechává se odchytit, neudělal vlastně téměř nic v tom fightu. No, zbytek C9 si to musí snažit zachránit, nakonec to vypadá, že stejně pušnou tu midlane, že stejně získají tu taretu. Víte, že Rief prostě v tom zápase nedělá vůbec nic, on nemůže dopředu, on ani nemůže natáhnout ten hook, protože jakmile ho začne natáhnout, tak ho prostě Cloud9 fokusnou, tak se na něj prostě naskočí, jako naskočený Extinzor, naskočený Leona, a on než dokází ten hook, tak prostě bude mrtvý. A to je jeden z problémů, který už obecně Pike má, že hrdina, na který vlastně nemůžeš postavit životy, protože koupíš životy, dostaneš z toho tak damage. Jediný, co můžeš udělat, je koupit rezistence, koupit armory, no ale to ti to prostě nestačí, že jo, tam ty staty jakoby nejsou tak efektivní. A vidíme, že tam přichází ten Frozenheart, což je klasický buy, přesto často se objevuje jako první. A určitě to není chyba, protože on potřebuje být tanky, ale pozor, tady Licorice je v nebezpečné pozici. Licorice chtěl golemy a teď musí nasadit ty taneční bodky a dodžovat hook. Už je tady další teleport, Licorice tam mlátí v 1v3 situaci, Rieva. Ranger je ten další, kdo bude muset utíkat a Jensen už tam kásí ten Realm Warp, už tam všichni chtějí ty dva hráče Kabum, který tady jsou ponechaní na pospas celému týmu Cloud9. Další perfektní akce, Sneaker Rampage, Cloud9 mají 11 kilů a 30. A tohle by mohlo být i ukončení. Tohle by mohlo být i konec zápasu, oni mají solidní vlnu minionů. Je tady jeden kanon, jinak asi 12 CSek navíc, jsou tady v 5 hráčích, soupeři jsou pouze ve dvou. Já si myslím, že tady by klidně mohli zkusit ten end. No, Zeizal tam ještě potankuje ten calling, další inhibitorová tuneta k zemi. A inhibitor číslo 2 světového šampionátu následuje. V 5 hráčích jdou Cloud9 pro svoji první výhru, ty dev timey jsou ještě dost dlouhé. Je tam zase engage od Leony, další Killer Instinct od Sneakyho. Ten Urgot je hodně tanky, ten Stoneplate mu pomáhá, ale Nexus žádný Stoneplate nemá a Cloud9 vítězí v 31. minutě. No a Cloud9 potvrzují tu roli favorita. Já si myslím, že vítězství bylo s přehledem. Nebylo to úplně asi tak čisté, jak by si Reaper i jejich trenér představoval, ale byli tady lepším celkem a prostě dokazují, že takové je to, co na Plainstage jakoby platí všeobecně, že prostě evropský, americký i čínský tým vždycky urvou ten první seed a zatím vždycky se vlastně dostali z playing stage, tak to nejspíš bude platit i letos, protože ty wildcard týmy, minimálně ty wildcard týmy z těch, když to řeknou, trošku horších regionů, protože Brazílie v těch wildcard týmech nikdy nepatřila na tu úplnou špičku, to spíš platí pro Turecko a pro Rusko, tak zatím nedokáží prostě konkurovat té top trojice z těch prime regionů. Nádherná arena v Soulu, ve které se bude hrát další ročník LCK, teď hostí play-in stage světového šampionátu. První zápas máme za sebou, Cloud9 tedy vítězí proti celku Kabum z Brazílie. My vám děkujeme za sledování, další hra přijde už za pár minut, takže si udělejte zase něco dobrýho k pití, jak už to znáte, my to říkáme o každé pauze, nebo si udělejte konečně to, co máte zrovna ve škole na práci a buďte zpátky za malou chvíli.
Na viděnou.